Dokud jsem jezdil spalovacími auty, jedl jsem v restauracích, kde měli chutné a zdravé jídlo. Od doby, co používám převážně elektromobily, jím prostě tam, kde mají nabíječku. Na mojí postavě to začíná být docela znát. No dobrá, nechme špatných vtipů a naivního herectví a pojďme na finále dlouhodobého testu Škody Enyaq, která v redakci Světa motorů strávila rok a za tu dobu najela 35 000 km. Dneska se dovíte všechno možné. Zjistíme si například degradaci baterie a zajedeme si i do značkového servisu, aby nám udělali prohlídku a řekli nám, co o té elektrické části umí načíst oni. Pojďme na to. Úžasná věc, když si takhle sednu do elektromobilu, je, že jak jsem do něj usedl, okamžitě topí. Já dokonce velice často si nastavuju datum odjezdu a čas odjezdu, kdy prostě ráno v 6.50 přijdu do už vyhřátého auta. Snažím se tak činit přes aplikaci pro vzdálený přístup k vozidlu Mají Škoda. Tahle aplikace je ale bohužel špatný vtip. Já začnu z ostra. To auto u nás v redakci nemělo žádnou závadu. Byla by s ním absolutní spokojenost. Ale bohužel dnešní elektromobil je absolutně závislý na aplikaci pro vzdálený přístup. Potřebujete se podívat, jak moc je nabitý. Potřebujete se podívat, jestli se nabíjí, nebo jestli došlo k nějaké závadě a nabíjet se přestal. Takže prostě aplikaci nutně potřebujete. A já vám teď začnu dávat print screeny, respektive hodný kameraman, co jsem jenom za týden nazbíral všechno za chybová hlášení. V podstatě platí, že když se ráno ochladí a majitelé Enyaqů si chtějí zatopit, tak ta aplikace spadne. Ona dokonce Škodovka má ty aplikace dvě, to znamená nedávno vydala novou. Ta nová aplikace není skoro o nic lepší než ta stará. A navíc třeba, co je úplně fascinující, tak v takzvaných podrobnostech o vozidle. Pro jistotu zmizel maximální nabíjecí výkon. To proto, aby lidé nemohli srovnávat výkon, kterým se jim to opravdu nabíjí a který v případě, že je zrovna chladno, je poměrně nízký. Jinak velká totiž zajímavost je, že u tohohle toho auta v době, kdy přišlo u téhleté naší verze 80 s příplatkovým rychlým nabíjením, se mixovalo hned několik údajů 120, 125, 130 kW v oficiálních technických datech. U nás kolegové dokonce naměřili i 135, někdy i 140 kW. Ale prostě ano, když je zima, nabíjí se to pomaleji. Já vám schválně takhle ukážu ještě tu starou aplikaci. Jo, Mají Škoda. Teď uvidíme online nabíhání, jak šíleně dlouho ty aplikace nabíhají. Mezi tím mi píše Jirka Zima, za kterým jedeme za chvíli. Jo, tak tohle to třeba teď vidíte reálně, jak čeká majitel vozu Škoda Enyaq, než se dostane do aplikace pro vzdálený přístup. Jo? Tak, teď to úplně zmizelo. Takže vidíte, ne, já vám to neukážu. Já vám dám print screen i z těch druhých technických dat za chvíli, abyste tady se mnou nečekali, jo? Když si takhle chci totiž nastavit to topení, tak nejdřív takhle nekonečně čekám, než chudák aplikace naběhne. Poté zadám, že si chci teda na druhý den nastavit topení a objeví se ukládání. A nejlepší je fakt na to nekoukat, ale otevřít to třeba za 10 minut, jestli se to opravdu provedlo. Prostě jednoduše ta aplikace je absolutně poddimenzovaná, je to špatný vtip. A představte si, není v ní vůbec spotřeba energie. To, co je pro nás ekojezdce nejzajímavější, ty statistiky spotřeby, což vždycky ve Škoda Connect byly, tak to tady není. Tyjo, a ještě jedna šílená věc u té aplikace, ale opravdu šílená, že přístup k datům vozidla, ten náhled na to auto, má pouze jeden hlavní uživatel. To znamená, táta vidí, jak je nabité auto, maminka ne. Táta vidí, kde stojí auto a může do něj odeslat data z navigace, maminka nikoliv, jo, cíl do navigace jsem myslel. Takže velice často mi, hele, podívejte se, nepovedlo se připojit, jo,
tohle prostě je pořád. To je opravdu, a je to, stěžují si na to lidi léta a oni s tím nejsou patlalové schopní nic udělat. Tohle mi přijde úplně neuvěřitelné. A my vždycky, když si teda chceme to auto prohodit, protože každý ho potřebuje mít v té aplikaci, tak musíme jít takhle tady do nastavení, jo, a musíme auto uvést do obnovit tovární nastavení. Tady to máte. Tím se ztratí samozřejmě všechna nastavení, logicky, ale může se přihlásit nový hlavní uživatel. Tak to je největší šílenost Škody Enyaq, jinak překvapivě budeme spíš chválit. Tak předně kilometry. Tady je mám ve stavu vozidla, protože na palubní desce jsou jenom, když se to vypne, na těch přístrojů předenou. Takže právě máme 35 000 a 6 kilometrů po roce provozu. Teď míříme do Dolních Břežan za Jirkou Zimou, což je náš největší expert na elektromobily. Hrozně mě těší, že s náma jako se Světem motorů spolupracuje, který nám předvede, jak měřil to, co vás zajímá samozřejmě úplně nejvíc, a to degradaci baterie. Jo, já bych mohl říct znovu tu otřepanou větu, že když jsme chtěli otestovat ojetý Enyaq, museli jsme si jeden ojet sami, protože na volném trhu jich zatím moc k dispozici není. Tak, prosím vás, takhle obvykle, když sednu do toho auta, tak si musím přepnout na svůj jízdní režim, protože bohužel od roku 2018 po každém startu ten jízdní režim vypadne. A musím si i, tady mě pustí pán s nákladňákem, moc hodný, děkujeme, a když vidí elektromobil, tak pouští. Musím si i vypnout vedení v jízdních pruzích, tenhle ten lane assist, naprosto protivný, a bohužel už dvěmi stisknutími Evropská unie už nařídila, protože to všichni vypínají, samozřejmě nikdo s tím nejezdí se zapnutým, tak nařídila, že to je na dvě, že to musí být na dvě stisknutí. No, aby jsme s Jirkou máme sraz v Dolních Břežanech, tam na tom krásném jejich parkovacím domě na střeše, kde nikdy nikdo není a můžeme tam v klidu kecat, aby jsme tam dojeli, tak řekneme, hej Lauro, hej Lauro, naviguj parkovací dům Dolní Břežany. Dokamže mi prosím. Existuje více výsledků hledání. Zvolte prosím záznam ze seznamu. Tak, prosím vás, před chviličkou, když jsem to zkoušel si, tak se to povedlo. A teď vidíte, že jsou tam samé zcela neodpovídající zásahy. Jo, tak já takhle Lauru ukončím a zkusím to znovu. Hej Lauro, naviguj parkovací dům Dolní Břežany. Tak. Ach jo, tak to vidíte, jo? Tak to vidíte. Takže takhle to zhruba s tou Laurou je. Někdy má víc štěstí, tentokrát žádné štěstí neměla. A pak se někdo lidem diví, že prostě všichni jedeme ten naprostý základní standard. A to, že jedeme to zrcadlení toho telefonu, jo? Kdy řekneme do telefonu takhle hezky, parkovací dům Dolní Břežany. Tak a samozřejmě ho tam mám na první dobrou a samozřejmě stačí dát trasa, jo, a jedeme. Tak, prosím vás, a teď jedu takhle zatáčkou a měl jsem vám předvést místo toho hrabání v mobilu jednu věc. A to, já jsem se těšil jak malý, pardon, já vypnu ty navigační pokyny. Tak, já jsem se těšil jak malý na to, a že vlastně obyčejné elektromobily budou za dokolky. Ty lepší čtyřkolky, to je taky super, mluvil jsem o tom v nedávném videu třeba z BMW, že vlastně elektromobily jsou naprosto bombastické čtyřkolky, protože
nemají spojené ty dvě nápravy, na každé nápravě mají svůj motor, takže nemusí řešit kompromis mezi trakcí a parazitními momenty. To je velmi důležitá věc. Ale taky jsem se velmi těšil na to, že levnější elektromobily samozřejmě budou jenom zadokolky. A že to budou zadokolky, ne předokolky. Protože přeci jen to řízení, do kterého nevstupuje pohon, je něco úžasného. A je něco skvělého možnost takzvaně dotočit vozidlo plynem. To znamená, že když cítíte, že je auto v zatáčce nedotáčivé, tak s trochou grifu a cviku, když to máte nacvičené, naopak víc přidáte plyn. Tím tou akcelerační silou seberete zadním kolům trochu síly vodicí a to auto ochotněji zatočí. Pozor, já nemluvím o řízeném smyku. Já o takzvaném driftu. Já mluvím prostě o tom, kdo zná, kdo hodně jezdí se zadokolkama, tak tohleto dotočení plynem zná. A představte si, ten Enyaq to prostě vůbec nedělá. Jim se podařilo to naladit tak, že my máme zadokolku a ona je jen a pouze nedotáčivá. Jenom párkrát v životě se mi podařilo trošku vyvolat, že se to auto na jemné přidání plynem začne jako stáčet víc. Já zatím trochu vidím teda přední nápravu, kdy rovnou se dostáváme k tomu, že jeden z problémů Enyaqů je rychlé opotřebení předních pneumatik, které mívají otrhané hrany, a to paradoxně vnější i vnitřní. Ta přední náprava pod tím autem, které i v téhle verzi zadokolka má nějakých 2,2 tuny prázdné, tak je to úplně obyčejná přední náprava v konstrukčním principu jako Škoda Fabie nebo jako Škoda Favorit. A to znamená rozvidlená ramena s tlumičovou spěrou. Tak. Ano, to je furt, k tomu se ještě dostaneme. Chtělme těm k jízdě v zácpě. Ale zpátky k přední nápravě. A takováhle náprava prostě nemá zcela ideální geometrii, mít nemůže, neudrží stejný odklon kola v průběhu jeho zdvihu. To by dokázala náprava lichoběžníková. A tím, že tady máme tu nápravu obyčejnou, tak prostě to docela dost ten odklon toho kola se mění. A když navíc v těch pneumatikách, protože je to těžký elektromobil, jezdíme velmi vysoké tlaky, to je blbka, furt bude kecat, jako kdybych to nevěděl. Tak když navíc jezdíme velmi vysoké tlaky v těch gumách, tak ta guma nemá žádnou poddajnost a ty boky se otrhávají a prostě staví se na ty boky. A ta pneumatika v zatáčce prostě tu přilnavost ztrácí. Jo? Takže Enyaq za mě, takhle těžké auto, by rozhodně zasloužilo lichoběžníkovou přední nápravu. Ne obyčejná rozvidlená ramena s tlumičovou vzpěrou. Na druhou stranu, my jsme byli docela smutní, když na nás na dlouhodobý test zbyla ta předokolka. Samozřejmě bychom víc chtěli verzi 80X, nebo dokonce RSO. Pardon, já jsem řekl předokolka, samozřejmě zadokolka. Tady vidíte, jak je opravdu velký nezvyk, že auto s jednou poháněnou nápravou má tu poháněnou nápravu zadní. Léta už nám to v testovací flotile nedopřávají ani bavoráky. Jo? I ty vždycky už nám cpou radši ty X-drivey. Takže jsme byli docela smutní, že máme prostě tu pouhou zadokolku. Pak jsme ale zjistili, že to byla velmi, velmi šťastná volba. Jednak Raid, ta zadokolka tak má úžasných 9,3 poloměr otáčení, průměr otáčení, vnější stopový průměr otáčení. Ta čtyřkolka, ta už má nějakých 10,6, takže ta má prostě ten Raid podstatně menší. Takže to manévrování s tím autem je naprosto skvělé. Na druhou stranu, využívání toho krajního Raidu je právě jedna z příčin, proč mají majitelé Enyaqů otrhané ty pneumatiky. A když můžu někomu dát nějakou radu, kdo mi píše, že teda to je strašný, že po 15 tisících má gumy na vyhození, tak říkám, pokud nemusíte, nervěte to do toho krajního Raidu, otočte se radši na dvakrát. No a výhoda té naší zadokolky kromě toho Raidu, prosím vás, je komfort.
naprosto úžasný komfort, kdy tím, že vpředu není ten motor, já nevím přesně, nepodařilo se mi zjistit, kolik ten motor váží. Jo. Volkswagen udával v technických datech, že zadní motor i s tou převodovkou jednostupňovou má 90 kg. Jenže zadní motor, to je ten, co tady máme, je synchronní s permanentními magnety na rotoru. Když to auto má i přední motor, tak ten je asynchronní, který, jak známo, na rotoru žádný magnet nepotřebuje. A tudíž tyhle motory bývají lehčí, ty asynchronní. No a takže nevím přesně, kolik váží. Můžu si tipnout, že to může být třeba kolem 60 kg. Ale tím, že to tam vpředu není, tak si mohli dovolit měkčí naladění odpružení. A to auto je opravdu neuvěřitelně komfortní. To vám chci říct, že prostě Škoda Enyaq je opravdu, mě strašně nás všechny překvapila komfortem. Jezdila s tím celá redakce a na tom se shodují všichni. Nádherně péruje a je absolutně aerodynamicky tichý. A to je první tichá Škodovka. Jako hlučnost od kol a aerodynamická hlučnost byla vždycky spíš nevýhoda Škodovek. Ano, byly nějaké, jako třeba dvojkový Superb, kde to bylo, řekněme, průměrné v rámci dané třídy. Ale pak prostě trojková oktávka, zejména RSO před faceliftem, to naopak byly prostě vždycky auta, která jsou rozhodně hlučnější než většina konkurentů. Prostě tohle Škodovce nešlo. A najednou, hle, prostě s Enyaqem se jim to povedlo. A to právě není o tom elektromotoru, protože naopak je to. V elektrickém autě, kde neslyšíte ten motor, tak najednou je slyšet všechno, jo. Když sednete do Tesly, tak vám to přijde, Tesla Model 3, jako Pontiac Fiero, jo, z 90. let. Prostě píská tam vítr ve dveřích, hučí tam kola. Ale já si vlastně nemyslím, že je to jako horší než u jiných aut. Ale tím, že tam prostě není slyšet ten spalovák, tak najednou slyšíte všechno ostatní. Tak ten Enyaq opravdu, ten jede jak na vzduchovém polštáři. My totiž kromě toho, že nemáme ten přední motor, který by znamenal, že musí dát tvrdší péra, tak krom toho ještě máme i elektronicky regulovaný podvozek DCC. Tenhle ten podvozek býval ve Sport paketu Top nebo Sport paketu Plus, to je jedno, názvy z hlavy jsou pro mě strašně těžké, za nějakých 24 500. Horší je to dneska. Dneska, když chcete DCC podvozek, tak vám nutí k té základní verzi Loft naprosto nesmyslný paket Max. Nesmyslný. Oni jsou tam pěkné věci, ale je to za 150 000. A jelikož ještě samozřejmě budete chtít natopení, aby bylo účinnější tepelné čerpadlo za 30, tak se dostáváte opravdu na extrémní peníze, kde už to váhání vůči té Tesle je opravdu velmi silné. Ta Tesla pak vychází, Tesla Model Y pak vychází výhodněji. No, pojďme na spotřebu. Vy tady vidíte, že já mám za posledních 757 km mám nějakých 18,3. Dokonce kolegové, kteří jezdili pomaleji, tak za posledních 10 000 km jsme měli spotřebu nějakých 16,4 kWh. Údaj výrobce pro to naše auto je 17,8. Tento náš konkrétní vůz už netrpí tou extrémní zimní spotřebou, protože Volkswagen úplně vzdal vyhřívání autobaterie. Předtím to vyhřívalo autobaterii kdykoliv, když byla zima. A to bez ohledu na to, jestli jste zrovna jeli nabíjet nebo ne. Tak u tohohle toho našeho kusu se prostě vyhřívání baterie spustí ve chvíli, to pustíte, kdy to připojíte na rychlou DC stejnosměrnou nabíječku a spustí se výkonem teda 4 kW. To znamená, že než jí to trochu ohřeje, tak počátek toho nabíjení může být právě daleko pomalejší, než byl u starších modelů, které agresivně vyhřívaly baterku. Ale právě to vyhřívání té baterky byla příčina, proč v zimě první Enyaqy nebo Volkswagen ID3 prostě běžně brali 30 kWh. Tak to tenhle ten nedělá. A já ten průměr 18,3 mám ve chvíli, kdy zcela běžně s tím autem jezdím 130 km v hodině. Dokonce někdy to rozjedu klidně i na 140, když nechci někoho zdržovat.
To je, to překvapivě dobrý výsledek, protože ta zadokolka má podstatně kratší stálý převod než čtyřkolka, takže ten motor se tam vrtí už fakt rychle a jelikož je to motor s permanentními magnety, tak on si generuje elektromotorické napětí i na vynutích, která zrovna nejsou buzená. Říká se tomu takzvané elektromotorické napětí teda. A proti tomu musí dělat takové záměrné řízení, kterému se říká field weakening. Takže v těch vysokých rychlostech může částečně tu účinnost ztrácet. To auto to dohání naprosto skvělou aerodynamikou. Neřekli byste to, nevýhoda koncernu Volkswagen totiž je vysoká baterka, kvůli které všechny jejich auta musí být takováhle SUVčka, všechny jejich elektrická auta. Ale prostě to auto má velmi dobrou aerodynamiku. Mezitím jsem si tady přepnul na větší zobrazení toho palubního počítače, takže přesně vidíte v podstatě moje jízdy, které jsem s tím teď absolvoval k ukončení našeho dlouhodobého testu. Jo, že mám průměr 47 km v hodině, protože hodně, opravdu hodně jsem popojížděl v zácpách. Kdo víte, dálnice D5, já jsem od Berouna, jezdím do Prahy, tak je to naprostá teď absolutní katastrofa. Prostě každé ráno imrvére v zácpě, objízdné trasy neexistují, protože dokud neexistovaly tyhle ty dynamické navigace, tak jsme objízdné trasy znali jenom my. Dneska to tam nažene maminky s dětma, které pak logicky po té silnici, kde my vylítaný sičáci jsme to dokázali jet v podstatě úplně stejně rychle jako po dálnici. Já osobně jezdím docela dost pomalu jako po dálnici, ale strašně to pálím, jakmile je někde taková silnička typu rally. To opravdu na brzdách zatančí plamínky a to si myslím, že prostě docela jako umím, že to dělám velmi rád. Jo. Ten Enyaq v tomhletom super nízké těžiště, to je bomba, ale fakt mě zklamává ta přilnavost té přední nápravy. Ta vůbec nemá takové to bavorácké zakusování, prostě co by člověk čekal. Prostě tam ta přilnavost není. Asi by vokus pomohlo snížit ten tlak v pneumatikách, ale pak se mi hned rozsvítí to varování samozřejmě před nedostatečným tlakem. Chci vám říct ještě jednu věc, dynamika. Tak tady tentokrát to nebude o tom, že bych školil spalováky. Podívejte, plný plyn. Jo. Tohle je plný plyn, to je všechno. Vjel tam kamion, takže samozřejmě musím brzdit. Ale tohle je plný plyn, čili dynamika za mě zhruba jako někde mezi oktáví 1.6 TDI a 2.0 TDI. 2.0 TDI už by tomuhle tomu základnímu Enyaqu 80 se 150 kW výkonu zadního motoru, tak už by mu oktávie 2.0 TDI prostě dala. Jo, velmi dobré zrychlení, z 0 na 100 to má za nějakých 8,2, když tak to dole opravím, možná 8,5, jo, to má z 0 na 100. Dejme tomu z 0 na 60, z 0 na 80 tomu ujede málo co. I tím, jak je to ta zadokolka, tak se to prostě do těch zadních kol opře, tu trakci při rozjezdu to má dobrou, jo, a opravdu ta akcelerace po městě a takhle je slušná, ale na dálnici už to rozhodně teda na žádné školení spalováku není, tak jako jsem předváděl u těch bavoráků, s kterými prostě v žádném případě a s žádným spalovákem nesmíte ani zkoušet soupeřit, protože budete strašlivě brečet. Jo, tak tady to takhle není, oni pak dokonce teď už je k dispozici modernizovaný model 85, který už i v té zadokolce má 210 kW, čili možná to bylo fakt trhem vnímáno jako určitý problém, že na poměry elektromobilů je to relativně slabé. Hele, tadyhle budeme mít za chvíli zase pěkný sjezd z dálnice, kde já vám můžu ukázat to, co pokud tam nikdo nevjede, jo, tak tady je moc pěkný sjezd z dálnice. Je tam samozřejmě Škoda Rapid. Hele, vjeli tam úplně všichni, to tak je. A to přesně člověk vidí, jaké jsou to, jací jsou to bezoušci, že si samozřejmě zatímco po dálnici hezky to pálili rychle, tak jakmile přijde zatáčka, tak radši skoro zastaví. Ale on je tady naštěstí levý pruh. Tak, hele, já bych teď čekal, že to tím plynem bude jako řídit, jakože přidám a že se to dotočí. Hele, a ono malinko, opravdu malinko.
Takže v tom mě to trochu jakoby zklamalo, že ty jízdní vlastnosti jsou takové neutrální a té přední nápravě bych si přál u ní lepší přilnavost. No a vrátím se naposledy ke spotřebě, než budeme u našeho experta Jirky. Takže Enyaqy čtyřkolky nemají větší spotřebu prostě proto, že mají delší převody. Já jsem čekal, že budou dělat i takové to, že by ve vyšších rychlostech mohli předávat tu roli toho pohonu tomu přednímu asynchronnímu motoru, který nemá ty problémy s tím elektromotorickým napětím a nemusí dělat ten field weakening. Jenže mě srovnal právě Jirka Zima, že ten zadní motor by ho musel dělat vlastně i ve chvíli, po něm ten výkon nechceme. To je jedna věc. A za druhé, že prostě naměřil, že se to takhle neděje. Jo, a naopak byl docela překvapený tím, že ty čtyřkolky nabudí oba ty motory i při velmi pomalých rozjezdech. To by nám přišlo energeticky účinnější rozjíždět se třeba jenom na jeden z nich. Pokud tady s tou spotřebou mám nějaké jako negativní pozorování, jakože já jsem fakt s tou spotřebou spokojený, protože, jak říkám, těch 18,3 je včetně toho, že si každé ráno nastavím ten čas odjezdu a jdu už do vyhřátého auta, a to je spotřeba včetně toho. Tak pokud mám říct, že by v některých situacích rostla rychleji ta spotřeba, tak je to, dejme tomu, při tom popojíždění v zácpě, protože opět Jirka Zima nám naměřil, že to auto má jako velmi strmou charakteristiku plynového pedálu a že tam pouští při rozjezdu do točivého momentu, že se Enyaq nerozjíždí tak hladce a plynule jako některé jiné elektromobily, ale že prostě má tendenci ukázat, šup, já jsem elektromobil, já to z místa prostě jako odpálím. A ve chvíli, kdy po tom elektromotoru chcete opravdu velký točivý moment z velmi nízkých otáček, tak jeho účinnost je podstatně nižší než nějakých těch 90%, o kterých se tolik mluví. Tak ta jeho účinnost klesá k 60, možná i níže. Neklesá tak nízko jako u spalovacích motorů, jo, ale klesá prostě podstatně níže, než jsou ta krásná ideální čísla, která tak slýcháme. Takže mi přijde, že ta spotřeba o trošku víc roste v zácpě, což totiž jinak, ale je obrovská výhoda elektromobilů. Že v zácpě jejich spotřeba elektrické energie zdaleka neroste tolik jako u spalovacích aut. Je a měla by to být zásadní výhoda elektrického auta. Když si to vezmete takhle zhruba se spalovacím autem, v případě, že s ním pojedu nějakou vyšší rychlostí a budu po něm po tom motoru chtít, dejme tomu, 50 kW, jeho spotřeba v tu chvíli bude, dejme tomu, 10 litrů na 100 km. Když s ním pojedu pomalu a budu po něm chtít pouze 25 kW, tak to překvapivě nebude tak, že by v tu chvíli bral jenom 5 litrů na 100 km, protože my po něm sice chceme méně výkonu, to znamená, chceme po něm i konat méně práce, ale zároveň mu zásadně klesla v tu chvíli účinnost s tím zatížením. Takže proto ta spotřeba nebude 5, ale bude třeba 7. Kdežto u toho elektromotoru, pokud nemluvíme o nějakých těch úplných jako rozjezdech, o kterých jsem mluvil před chvílí, tak prostě platí, že ta spotřeba klesá lineárně s výkonem. A tím se dostáváme i k dojezdu. Hele, tak teď vidíte, že já jsem si naplno nabil, tam u toho McDonaldu jsem měl naplno nabito a že mi to píše nějakých 411, když jsem tam, myslím, byl, tak to bylo 420 km. Ze začátku se začínající elektromobilista se chová tak, že furt někde nabíjí, že už když má 70%, radši nabíjí, protože má prostě z toho dojezdu strach. Tak jednak já už strach nemám, protože mám docela zmapované, kde ty nabíječky jsou a ono jich je fakt už docela dost a ještě nebývají vůbec obsazené, že těch elektromobilů zase není tolik, jo. Ale jednak, když už máte ten dojezd malý, tak opravdu u elektromobilu absolutně pěkně funguje, že velmi zásadně zpomalíte, že opravdu jde ten dojezd zásadně prodloužit úspornějším způsobem jízdy. Vyplývá to z toho fyzikálního principu, o kterém jsem mluvil před chvílí. Tak, a já myslím, že jsme za chvíli u Jirky, takže tam se přihlásím znovu.
To je taky paráda. Nic nevypínám, nic nezapínám, prostě vystoupím, ono se to vypne a když do toho nastoupím, ono se to zapne, je to připravené k jízdě. Mimochodem, naše důchodové fotografy třeba tohle umí vyškolit, že nastoupí do auta, mačkají to tlačítko a tím si to vypínají a pak přijdou do redakce a říkají, já jsem to nerozjel. No, tak pro tyhle lidi úplně elektromobilita nebude. Než přijde Jirka, já vám chci říct dvě věci. Jo? Chování k autům v korporátu, k dlouhodobě testovaným autům je něco samozřejmě děsného. Takže nikdy jsme tohle auto nemili jinak než v myčce. A celkově musím říct, že jak jsem mluvil o té hlučnosti od kol a aerodynamické, tak prostě je to dobře vyrobené auto. Po všech stránkách, třeba kůže, sedačky, jo, opravdu velmi příjemná kůže a extrémně pohodlné sedačky, jako ve starém Mercedesu nádhera. Nebo fakt nikdy jsme to auto nemili jinak než v myčce. Kdo si pamatujete třeba, co jsem říkal o Dači, tak Dači jsme měli po roce používání úplně v těch hranách od těch kartáčů, projetou skoro na plnič. Tak Enyaq je opravdu kvalitně nalakovaný a na tom nenajdete žádné ty vlasové škrábance. Co je horší, je ta prosvětlená maska, ten nesmysl, kterému nějak říkají crystal face. Jo? Já vám dám nějakou fotku, jak to vypadá v noci, že dejme tomu se to někomu může i trochu líbit. Ale takhle přesně vidíte přijít auta, které nezažije nic než myčku. To znamená, neexistuje, aby někdo snad vzal nějaký prostředek proti hmyzu a nedej bože mikrovláknovou útěrku. Nikdy ne. V našem ani v žádném jiném korporátu se tohle prostě nedělá. Když už by to někdo začal něčím drhnout, tak nějakým suchým hadrem, kterým ten akrylát akorát poškrábe, jo, tak se sami podívejte na to, jak to pak reálně vypadá takhle po letní sezóně a řekněte, jestli je to hezký, jestli je to tak hezký jako na fabrických fotkách. No já bych si to na to auto určitě nedal, to mi přijde jako prostě taková samoučelná blbost. Hele, tamhle vidím už Jirku, výborně, tak jo, teď to bude zajímavý. Tak tohle je Jirka Zima. My jsme se poznali na Facebooku, kde já jsem psal něco o elektromobilech a on mi napsal, že jsem retard a že prostě nemám pravdu. Já jsem řekl ano, tak si to piš sám. A od té doby pro nás Jirka píše naprosto skvělé články o elektromobilech pro Svět motorů, takže když teď v čísle 44 roku 2023 si najdete závěr dlouhodobého testu Škody Enyaq, tak všechno o té baterce a její degradaci je tady Jirkova práce. Jirko, prosím tě, začneme teda kapacitou té baterky. Výrobce mixuje nějaké údaje jako 82, 77. Co tyhle ty údaje znamenají? No, 82, to je vlastně docela zajímavý. Škodovka udává ve všech svých ceníkách 82 kWh kapacitu a to je ta hodnota, kterou vidí každý člověk, když si to chce koupit. Zajímavý je, že třeba Volkswagen pro stejnou baterku uvádí 77 kWh. Škodovka těch 77 má třeba v technických datech, když si stáhneš. Ano, když se hluboko někam jako budu snažit dostat, tak to najdu. Nicméně, ty baterky jsou samozřejmě stejný, takže čím to je? Ten důvod je, že když vezmu 82 kWh baterku, tak to je vlastně v nějakém plném kapacitním rozsahu, co ten výrobce toho článku, což může být prostě nějaký Korejci, Číňani a tak dále, co ten uvádí, takže tam má nějaký minimální napětí, maximální napětí kapacitu, kterou dokáže pojmout ten článek. A oni v té Škodovce vzali tuhle tu kapacitu toho článku, co udává ten výrobce, pronásobili to počtem článků a vyšla jim celková kapacita. To je takový nějaký úplně teoretický číslo, se kterým to auto vlastně vůbec nikdy nepracuje. Jo? To je důležitý říct, to auto nikdy nebude mít tu kapacitu 82 kWh. Když tu baterku vyndám, tak ta baterka, jo, pokud ji budu používat jinak, to auto s ní takhle nepracuje. To auto pracuje zásadně jenom s těma 77 kWh. Ano, a těch 77 byste teda definoval jak? To je vlastně, pokud nechceme, aby ty baterky vydržely jako ve spotřební elektronice, tak s nima pracujeme v nějakém užším rozsahu, protože dneska se jako dávno ví, na to jsou studie všeho možného typu ve všech možných aplikacích, že čím jako zúžím to kapacitní a to napěťový rozpětí, ve kterém pracuju, tím výrazně zvýším vlastně životnost té baterky. To znamená množství energie, který přes ní proteče, než ji vlastně nějakým způsobem zdegraduju na nějakou úroveň. A tam vlastně je zajímavé, že ono to platí téměř univerzálně. Když já to rozpětí budu snižovat, tak vlastně
je vlastně třeba výhodnější 10x nabít po 10% s tím, že nabíjí mezi 50 a 60% tu baterku, než když bych ji jednou nabil z 0 na 100, tak pokud to budu dělat tímhle způsobem, že opravdu po malých úsecích budu nabíjet, tak jsem schopnej protáhnout přes tu baterku mnohem víc kWh za její život. Takže oni pracují v širší, jako v uším napěťovém pásmu, tím pádem nižší kapacitě a to je důvod, proč se ta hodnota liší. Seš tak obrovský génius, že seš schopný říct přímo i jako napětí těch článků, že já bych řekl, že teorie je něco, že dejme tomu od 3,6 do 4,2 je ten maximální rozsah a to auto si vybírá nějaký menší. Seš tak geniální, že ten rozsah i vypálíš z hlavy? No nevypálím, protože i pro toho Enyaqa se to dokonce liší podle toho, co je v něm za baterku. Ale sakra. Tady dokonce je to teda tak, že maximum je 4,12 V na článek. Minimum si přesně nepamatuju, ale já myslím, že to jde až někam k 3,1, 3,2. Jasně. Takhle velký je ten rozsah ano, toho napětí. Ale pak jsou jiný Enyaqy a ty se vám nabijou třeba na 4,16. Ano, protože velká zajímavost je, že v Enyaqu se mixují baterky od různých výrobců, takže my si tady budeme strašně povídat o tomto konkrétním voze, ale někomu jinému se to může chovat jinak. My jsme například v našich měřeních, to zase kolega Michal dokoupil, měl vedle sebe Enyaqa toho našeho a verzi 80X a my vám je tam teď dáme, šup jsou tam, zaznamenal zcela jiné nabíjecí křivky u těch aut. Přestože baterku by teoreticky měly mít stejnou, ta by mezi čtyřkolkou a zadokolkou jiná být neměla. Ale ona byla, protože prostě třeba jedna byla CATL, vyslovuju to správně, CATL se to má říkat, a doufám. Druhá byla LG Chem. A ono je snad těch výrobců možná ještě víc těch baterek, že jo? Do Enyaqa, ono se to liší podle toho, na jakém kontinentě si ho vlastně koupíte, ale může tam být ten CATL, může tam být SK Innovation, CATL jsou Číňani, SK Innovation Korea, LG Chem zase Korea, dokonce tam můžou být Samsung SDI, což je taky Korea. Mm-hmm. A co vy tam dostanete, to záleží na Škodovce, co asi zrovna jim dorazí do fabriky. Ano. A je to tak, že Škodovka vám samozřejmě nebude chtít říct, kterou tam máte. Protože tím, že se vlastně liší jejich charakteristiky, jejich maximální nabíjecí výkony se můžou trošku změnit, jak dlouho je udržejí, jsou dokonce jiný ty napětí, tak vlastně to auto se chová trošku jinak. A Škodovka stejně jako úplně všichni ostatní výrobci vám samozřejmě tohle nechce říct, protože pak se může stát přesně to, že někdo bude chtít dostat nějakou baterku, bude chtít auto nějaký konkrétní baterky a je to problém. A teďka třeba Kona od Hyundai, když měla velkou svolávačku, předtím měli baterky tuším LG Chem, no a pak se stalo, že vlastně během té svolávačky tam všem dali vlastně baterky, myslím, SK Innovation. Ano. Takže teďka vlastně jako zákazníci třeba by mohli trvat na nějaký té své baterce, na nějakém tom výrobci a mohl by s tím být problém. Takže všichni se snaží tajit. Jirko, jenom technická, po postup si kus ke mně. Sice jsem jedl v McDonaldu, ale zkusím na tebe nedýchat, jo? Protože ti slunce šlo takhle přes obličej. Prosím tě, vraťme se zpátky k té kapacitě té naší baterky. Těch 77 kWh je teda to, co to auto využívá od 0 do 100% nabití indikovaných na tom přístrojovém štítu? Ne, to by bylo moc jednoduchý. Samozřejmě, že ne. Sakra, já jsem to tušil. Tohle je fakt strašný, jako zorientovat se v elektromobilech. Tak povídej. Je to tak, že tenhle ten Enyaq, když byl novej, tak většinou udával kapacitu 70,7 kWh. A to je to, když prostě nabiju ho na 100%, 100% mi ukazuje na displeji, já s tím autem to vyjezdím a budu tam mít 0%, tak to, co jsem vyjezdil, bylo téměř 71 kWh. A kde je těch zbylých 6? Ty tam jako nikdy nebyly? Takže nějaký další podvod? Oni tam pořád jsou, ale je potřeba si říct, že ta baterka je nějaký chemický zařízení a ona má nějaký svoje specifika. Nesmíme nad tím přemýšlet tak, jako že to je nádrž benzínu. Mm-hmm. A takhle to prostě není. A ta kapacita, co tam je navíc, tak část z ní skutečně v tom autě je nabito. Funguje to tak, že já když to auto nabiju na 100%, tak ho vlastně nenabiju na těch 77, nabiju ho o něco méně. Ve skutečnosti to, co ukazuje 100% baterka, to, co ukazuje 100% auto na displeji, je ve skutečnosti 96% skutečného nabití té baterie. A to, co je nad tím, to je něco, čemu se často říká buffer, to je nějaká skrytá část. A třeba ta vám umožňuje, že vy, když to auto pak vezmete a pojedete s ním z kopce po tom, co jste ho nabili,
tak ono vlastně bude rekuperovat pořád. Ano, to sleduju, že když ho nabiju na 100%, tak sice se mi zmenší ta čárka na tu možnou rekuperaci, to znamená, ono to auto mi férově říká, že nebude rekuperovat maximálním možným brzdným výkonem, ale stále tam nějaká je. No dobře, a takže to je něco nahoře a oni si nechávají nějakou skrytou rezervu i dole, jako třeba my ctitelé starých Fabii jsme věděli, že s nulovým ukazatelem dojezdu v kilometrech ujedeme v pohodě ještě 50 kilometrů. Tak... V podstatě kvůli lidem jako ty, ano. Oni stále radši nechávají nějakou hodnotu i dole. Ono je potřeba říct, že když já tu baterku budu používat úplně totálně nabitou, tak jí škodím. Škodím jí víc, než když ji používám někde jinde. A když ji budu používat totálně vybitou, tak jí zase škodím. Protože kdykoliv na to šlápnu, tak vlastně klesá to napětí, dějou se tam různý děje chemický v té baterce, který my vlastně nechceme. Takže i dole je nějaká kapacita a ty, když to auto vybiješ teda na tu svoji nulu fabiáckou, tak tam máš pořád ještě asi 5% baterky, ještě tam pořád nějaký kilowatthodiny, které jsou dole a ty s nima dokážeš ujet třeba 10-15 kilometrů. Tak vidíte, takže to fakt nebude tak zlý. Nicméně to chování už jsme tady několikrát si zmínil, že je vhodné tu baterku využívat jenom v určitém rozsahu. To se obecně hodně říká i ten Enyaq. Opět vám dáme záběr, tak tam naprosto trvale nás vyzývá v jednom z upozornění, abychom aktivovali už konečně ten baterikér, což bude znamenat, že se bude nabíjet na nejvýš na 80%. Jo? Tak v žádném případě jsme nikdy nic takové ho nedělali. My jsme běžný korporát. V žádném případě si jeden jediný uživatel není ochotný komplikovat život pro blaho vozu. Takže celou dobu jsme to nabíjeli na 100 a velice často tak, že se to nabilo v redakci a třeba na 100% a třeba 3 dny to tam stálo, než někdo další jel. Takže mi řekni, bylo naše chování k té baterce vhodné? Bylo asi typicky korporátní a je přesně takový, jak očekává výrobce, že se to bude používat, když dimenzuje záruku. Mm-hmm. Jo, když plánuje, jak dlouho to má vydržet, tak se k tomu předpokládá, že se k tomu budeš chovat přesně tímhle způsobem. A samozřejmě, když by to bylo tvoje vlastní auto, tak samozřejmě v rámci nějaké ochrany baterie, to takhle chtít nebudeš dělat. To vůbec, jakmile to bude vlastní auto, tak samozřejmě žádná myčka, nikdy, jo. To prostě já s vlastním autem nikdy do myčky a naopak služebky, jenom kartáče a to ty nejlevnější. Ano. Takže pokud, s baterkou stejně. Pokud jde o baterku, tak to, co ty budeš dělat, je, že ji budeš nabíjet jenom do těch 80% a budeš to dělat tak, že když víš, že pojedeš někam daleko, tak ji nabiješ na 100% a uděláš to tak, že si naplánuješ to nabíjení, aby ona se na těch 100% nabila a ty si rovnou vyrazil. Ano, perfektní, jasně, to je dobrá rada, protože i my doma budeme muset za čas přejít na elektromobil a docela se na to těšíme, zejména kvůli tomu topení. Tak a Jirko, prosím tě, ty jsi teď ale byl schopný opravdu změřit to nejdůležitější, na co lidi celou dobu čekají, takhle si hryžou ty prsty a čekají teda, jak na tom ta naše týraná baterka, nabíjená vždy jen a pouze na 100%, tak jak na tom ta baterka je. Tak co ty používáš vlastně za měřicí zařízení, nebo jakým způsobem jsi to zdiagnostikoval? U těch aut je to složitý. Každý to elektroauto se jako měří trošku jinak. Pro škodováky nebo MEBčkový auta obecně, takže i Volkswageny a podobný, tam je asi nejjednodušší použít aplikaci Car Scanner. Ano, a ty tady samozřejmě určitě máš. Nenápadně tě vyzývám stále, abys už to vytáhl. Dobře. A samozřejmě pustil nahrávání obrazovky. Aplikaci Car Scanner mám. A předvedl nám, k jakým si došel závěrům. Tak nám nejdřív řekni, co na tom autě tak obvykle seš schopný měřit a pak nám řekneš ten závěr do toho konkrétního vozu. Budeme vás napínat, jo? To nebudete mít tak jednoduchý dneska. Já když třeba tady na tomhle Enyaqu, když jsem jako potřeboval měřit, tak jsem si zjišťoval vlastně ohledně baterky, co mě typicky zajímá, jsou minimální, maximální teploty článků, zajímají mě vlastně maximální výkony, který to auto dokáže dát, protože to se liší podle nabití. Zajímá mě nabití, který ukazuje displej. A už tohle to už máš na té obrazovce a máš puštěný nahrávání? Ano, mám. Tak to je skvělý, ano, tady to bliká. Takže tohle už ty jsi sestavil nějakou svojí, tyto dashboard, nějakou svojí vlastní výběr dat, řekněme, a tohle to už tam všechno máš. Ano, takže já vidím vlastně, jaký používá ta baterka, jaký má napětí. Teď vidím 392. Tahle ta naše baterka, teď která je tady. Teď tam skočilo 391,75, tak zatím lidem nelží. A už zase, dobrý, tak nic. Ono to má nějakou přesnost, ale co na tomhle poznám okamžitě, když vidím tuhle hodnotu, tak vím, že ta baterka je jako velmi nabitá. Ano. Což
což se můžu podívat. Teď snídal v McDonaldu a celou dobu jsem nabíjel. A tady vidím, že vlastně on ukazuje, že máme nějakých 93 až 94% baterky nabito podle displeje auta. Ale když se podívám, jak jsou nabitý jednotlivý články, tak vidím, že jsou vlastně na nějakých 89 až 90. To znamená, že tahle hodnota, ta nám vlastně říká, kolik to je včetně toho buffru, který je tam schovaný, který uživatel nevidí. Ano. Co jsou pak zajímavější hodnoty, tak třeba právě tady High Voltage Battery Energy Content, to je vlastně kolik kilowatthodin energie mi auto vlastně nabízí jako uživateli, než ho vyjedu do 0%. Takže teďka ano. Při těch 94, který to, tak tam vidím 66. A když to vybiju do nuly, tak ve skutečnosti to není furt ta skutečná nula. Tam je potom ještě několik těch procent, které jsou schovaný dole. Jak jsme se o nich bavili, těch vaculíkovských, aby mohl jezdit s nulovým dojezdem. Jasně. Ano. Pak další hodnoty, které jsou zajímavé, tak jsou vlastně článek, vlastně bateriový článek, jeho nejvyšší napětí a nejnižší napětí. Ano. Tady dokonce vidím i číslo článku uvnitř té baterie, který to jsou. Proč je tohle dobrý sledovat? Z hlediska degradace, zejména když se jako testují bazarový auta, tohle nám totiž napoví, jestli je tam nějaký slabý kus. Kdybych tady teďka viděl, že nějaký článek bude nabitej prostě o, já nevím, třeba... No, 0,1, 0,2 voltu by byl dole, tak vím, že to auto skutečně ano, nechci pardon, koupit. Pardon, teď aby jsme nedošli k špatným desetinným čárkám, teď máme 0,01 voltu rozdíl. Ano. To je zanedbatelný, to je běžný, ano. Ale když by to bylo 0,1 voltu, tak už je to hodně. Ano. Tak, dobrá. Je to přesně ano. Tak, takže tady vlastně, když vidím takovýhle rozdíl, tak jsem si jistý, že to baterka není rozbalancovaná. Hele, klikni nám na něco, ať se tam něco změní. Jo? Mě už tahle ta obrazovka nebaví. Ukaž nám něco dalšího. Tahle ta je nejzajímavější z hlediska sledování té baterky. Pak samozřejmě já si můžu vylistovat jiný ty obrazovky. Tady potom můžu sledovat třeba i to... State of Charge BMS je co? State of Charge BMS je teda to skutečné nabití baterie, který tam je, než vlastně... i včetně těch bufferů. Takže to není ta hodnota, kterou to já To není vidím. Indikovaná hodnota, protože já teď v autě mám něco jako 93. Jasně, ano. A tady třeba jsou další zajímavé hodnoty. Tady třeba se můžu podívat na dynamický limit pro nabíjení v ampérech. To je vlastně tohle. Baterka říká, že je úplný maximum, co snese proudový zatížení v tuhle chvíli při tomhle nabití. Takže já kdybych to teďka vzal a vynásobil bych tady těch 400, tady těmahle necelýma 200, tak mi to dá nějaký maximální kilowaty, který má, je možný to nabíjet, ale to není to. Pardon, jenom pro neznalce, P se rovná U krát I, víte, proto to chtěl násobit, aby došel k výkonu, tak. Je to tak. Hodí ho ti to ve vatech samozřejmě v tu chvíli. Tohle je dobrý, zase jo, všechny tyhle hodnoty je potřeba tomu trochu nějak ještě hloubš rozumět, protože třeba tahle hodnota vám říká nějaký proud, ale když já to pronásobím a zkusím nabíjet, tak zjistím, že nabíjím pomalejc. Tak, dobře. Jasně, ještě něco si chtěl říct? No, je to vlastně tím, že to auto samozřejmě, ta baterka mu nabízí nějaké možnosti, ale to neznamená, že to auto jich jako využívá. Tak. A prosím vás, než jsem s tím autem začal jezdit já, tak s ním týden jezdil Jirka. Právě, aby nám řekl, v jakém stavu je ta baterka. Takže Jirko, finální verdikt. V jakém stavu je naše baterka? No... Je těžký ji porovnávat s jinými auty, protože takovou statistiku má samozřejmě jenom ten výrobce a ten se s ní úplně nechlubí, to je pouze interní záležitost. Ale co jsem koukal na zkušenosti jiných lidí, tak vlastně máme baterku ve stavu, v jakým bývá obvykle u auta, který je rok starý. Mm-hmm. Takže vlastně paradoxně my se za stolik nelišíme od toho, s čím se jako chlubí ostatní uživatelé na internetu. Ano. Takže v tomto ohledu jsme za stolik jako si nepohoršili, ale reální data, tohle auto, když bylo nový, když jsme ho testovali, když já jsem ho měl půjčený kdysi. To je důležitý, my jsme ho Jirkovi půjčili radši hned na začátku, ano. Tak vlastně udávalo při 5 stupních, jako teplotě baterky 5 stupňů Celsia, ano. Při téhle teplotě udávalo, že do sebe dokáže uložit energie 77,6 kWh. 77,6 kWh byla ta využívaná kapacita.
Ano. Ne, nebyla vlastně. Ne, nebyla. Ne, to nebyla ta 0,4, ale to byla ta celková. To je celková. Ano. Tuto auto nějakým způsobem dopočítává. To je ta včetně toho horního a dolního buffru. Ano. Ona baterka, to kolik má kapacity, to sleduje tím, jaký protejká náboj tou baterkou, plus vlastně sleduje na koncích, jako při velkým vybití, velkým nabití, sleduje, jak se mění ty napětí těch článků. Má uložený nějaký model tady toho a podle toho se snaží dopočítat tu hodnotu, kolik má energie. Takže 77,6 byla na začátku. Ano. Ty už si hryžou ty ruce, tyjo. Tak a teď má kolik? Tak a teďka, když je na 5 stupních, tak udává 74,6. Ano. A když se ohřeje na 20 stupňů nebo 25, tak má nějakých 75,5. Takže té baterce ubyl podle teploty 1 až 2 kWh ubyly. Něco takového, teoreticky tam bude degradace třeba 2 až 4%. Ano, degradace 2 až 4% za rok prasáckého používání. Jirko, znamená to, že má vozidlo kratší dojezd, nebo si to vzalo z těch bufferů? Udělal jsem návodnou otázku, promiň. Je návodná, velmi návodná, má furt stejný dojezd. Ano. Takže uživateli bylo skryto, že se ta degradace stala. Když to auto teď nabiju na 100%, tedy ano. 100% na displej, tak zase tam nabiju a bude to ukazovat zase 70,6 kWh. Jasně. Takže tvůj dojezd bude furt stejný. Ano, ta využívaná kapacita je stále stejná, protože to vzalo z těch bufferů. Když by pak však degradace pokračovala, tak najednou začne uživatel sledovat už zkrácení dojezdu, protože ono si to asi nenechá ty buffery úplně sežrat. Ne, to vždycky to si nechce. To nějaké chce zachovat. To nechce. Ano. A v tomhle tom je zajímavý, že vlastně novější Eniaky s novějším softwarem, který do tohohle Eniaka bohužel evidentně nejde nahrát. Software 4,0. Ne, ano. Já myslím, že dokonce už 3,5 něco. Už 3,5. Od 3,5 nahoru. Ano. Tak tam se stalo, že oni, možná teď si nejsem jistý přesně tou verzí, kde se to stalo. Protože ale 4,0 je ten, co už umožňuje ruční předehřev baterky. Tak ten to ještě není. A mimochodem, já chystám video o modernizovaném Eniaku, kde se na ty softwary absolutně zaměříme, jo? Protože to fakt, co všechno se vystřídalo za softwary v Eniaku, jak je chtěli flashovat přes vzduch a klekali jim u toho baterky, tak nejdřív museli vyměnit 12-voltovou baterku, abyste to mohli flashovat přes vzduch a stejně to půl celý den zmrtvělo. Takže to pak servis si nechtěli dělat, říká, my vám naflešujeme Eniak a on tady zhebne, bude tady 2 měsíce, my to dělat nechcem, a Škodovka říkala, vy to ale dělat musíte. To je jen úplně na jiný video, to bude příště, jo. To ano. Teď se, ano. Ale teď, pokud ano. Jde o to, když si koupíte novějšího Eniaka, tak se stane, že ta baterka vlastně má tu kapacitu třeba furt, jako tu maximální bude mít třeba furt podobnou, ale reálně uživateli se zpřístupnilo víc, oni ty buffery zmenšili. Ten důvod, jestli je to tím, že zjistili, že ta baterka vlastně nedegraduje tak rychle, jak se báli, to je možný, nebo je taky možnost, že prostě potřebují lepší čísla dojezdu a tak někdo v korporátu to odklepl, že by bylo fajn zpřístupnit něco, co tam stejně je. To vám ale nikdo jako neřekne, to se uvidí prostě až časem. Tak, a takže degradaci máme 2 až 4%, na dojezdu jsme to nepoznali, protože si to vzalo z těch bufferů. Důležitá věc, máme na je to 35 000 km. Řekněme, aby se to dobře počítalo, že mám degradaci 3%. Když budu mít na je to 70 000 km, budu mít degradaci 6%, postupují degradace baterek elektromobilů lineárně s najetými kilometry? Návodná otázka je, opět. Jo, nepostupují. Nebo takhle, moje zkušenost z toho, co jsem měřil na různých bazarových elektromobilech, je taková, že v tom začátku ono to vždycky spadne rychlejc, pak se to dlouho drží nějak a pak to jako plynule jde dolů. Takže v tom prvním roce, většinou v tom prvním roce ta baterka vlastně klesne nejrychlejc. Ano. Jasně, v prvním roce klesne nejrychleji a pak to jde pomaleji. Takže celkově si myslím, že to auto před sebou i přes naše prasácké používání ještě nějaký dlouhý život má. A Jirko, poslední otázka, prosím tě, kdy ty odejdeš z toho vašeho korporátu a začneš se živit tím, že budeš lidem chodit diagnostikovat elektromobily, které si chtějí koupit. Ten zájem o to, chci si koupit ojetý elektromobil a potřebuji někoho, kdo mi ho proklepl, je nemalý. Tak kdy už to začneš dělat nějak komerčně? Tohle já určitě komerčně dělat nechci.
Tak bohužel, furt nikoho nemáme. Fakt by to strašně chtělo, tyjo, aby vznikla nějaká firma, která tohle to bude profesionálně dělat. Jako, ptá se mě těch lidí hodně a ty jsi mi zakázal dávat jim na tebe kontakt, takže je to v háji. Dobrá, takže jo, prosím vás, my se loučíme a my jedeme dál. Zatím, ahoj. Tak jsme v Pardubicích, já si tady najdu statistiky naší jízdy, aplikace překvapivě zhruba zareagovala od nabíjení, takže od toho McDonaldu jsme najeli 177 km, my jsme tam měli totiž natáčení nějakých pokrývacích záběrů, to jste sami asi viděli, že D1 není po cestě do Pardubic, průměrná rychlost 69 km v hodině, včetně různého postávání po pojíždění, průměrná spotřeba 18,2 kWh, po dálnici opravdu jsem měl prakticky stále 130, žádných vaculíkovských 110, takže přesto, že to má ten krátký převod, ta zadokolka, tak díky té dobré aerodynamice to auto moc příjemně jezdí i po dálnicích. Tak a teď si tady jdeme najít toho skvělého servisního poradce, který nám vůz proklepne. Tak pojďme na to. Tak on to není tak úplně obyčejný servis, on je to dokonce největší servis ve východních Čechách. A přesto tady vedoucí servisních služeb, pan Jakub Pelech, si na mě udělal čas. Takže prosím vás, pane Pelechu, co jsme na tom našem autě zjistili? My jsme teda chtěli prověřit brzdy, o těch byste řekl co? V podstatě na nich není znát ani to, že jste najeli těch 35 tisíc kilometrů. Ty brzdy vypadají v podstatě jako nové a je znát, že u těch elektroaut zkrátka ta rekuperace funguje a to opotřebení brzd není takový. Ano, a dokázali jsme teda zařídit, že nám nezrezli. Jo, je tam nějaká lehká povrchová koroze, ale nic, co by se vlastně v krátké době neobrzdilo, takže tam opravdu žádná závada není a je to naprosto v pořádku. Ano, skvěle. No a my jsme chtěli vidět kabinový filtr z toho auta, protože taková zajímavost je, že vlastně výrobce tady předepisuje velmi úsporný servisní plán. Jsou to 2 roky bez omezení kilometrů. Jak byste zhodnotil náš kabinový filtr po 35 tisících? Tak samozřejmě záleží na tom, v jakých podmínkách se to auto pohybuje. Na tomhle kabinovém filtru bylo vidět, že by si zasloužil tu výměnu a řekněme, že ty 2 roky jsou maximální čas pro tu výměnu toho filtru, ale zákazníci i naše doporučení ty filtry můžou měnit častěji, protože zkrátka je to vzduch, který dýcháme v tom vozidle a pokud to auto najíždí větší kilometry nebo se pohybuje v prašném prostředí, tak určitě to chce řešit včas. Já jsem toho taky příznivcem, kabinový filtr vyměňte každých 30 000 km bez ohledu na servisní plán. Jistě nebudete překvapení, když přijede majitel Eniaku mimo servisní plán na výměnu kabinového filtru. Je to normální, že? Vlastně u všech vozidel, kdy zákazníci opravdu jezdí ty větší kilometry, tak se to nechají měnit častěji, klidně každý rok před létem. Jasně. A prosím vás, kdyby došlo třeba na akorát, že bych měl pocit, že ta klimatizace už nemá úplně takový výkon, jaký má mít, tak klimatizace elektromobilů jsou nějaké strašně obávané téma. Ono tam je nějaké jiné chladicí médium. Umíte doplnit klimatizaci elektromobilu a zkontrolovat tlak chladiva v ní? My u nás to umíme. Je na to vlastně speciální plnička na CO2, takže ty nejnovější elektromobily od koncernu jsou tímhletím naplněné a umíme to, zkontrolujeme to, naplníme to, máme ten přístroj. A teď to nejzajímavější. Vy jste mi tady vyjel protokol o baterii. Tak co ten protokol v tom vašem podání říká? Tak ten protokol vlastně dáváme zákazníkům na jejich vyžádání. Často to bývá, když auto kupují nebo ho chtějí prodávat, tak chtějí mít nějaké základní informace k té baterii pro toho kupujícího například. A vlastně identifikujeme vaše vozidlo podle VINu a řekneme vám přibližnou kapacitu akumulátoru s nějakou lehkou odchylkou. A jsou tady i velmi zajímavé údaje o tom, jak ta baterie vlastně byla provozována. To znamená, jaká byla celková nabitá energie do té baterie za celou dobu používání. Nějaké hodnoty o tom, jak to auto bylo používané. Mm-hmm, takže já si to takhle vemu a vy mě zkontrolujete, jestli tomu správně rozumím. Mm-hmm. Jo? My máme teda na to v tuhletu chvíli 35 183 km, na tom není nic, co by redaktor mohl nepochopit. Celková nabitá energie, tady svítí něco jako 8930,71 kWh. Ale to si asi nemůžu představovat jako energii, kterou jsem nabil ze zásuvky nebo rychlým nabíjením, že jo? To je asi nějaká celková energie, co protekla
protekla baterkou? To je celková energie, která protekla tou baterií, s tím, že pak tam máte zvlášť ještě danou hodnotu, kolik bylo do baterky nabito skrz vlastně DC nabíjení, což se bere jako nabíjení, které může jako trošku víc ublížit té baterie, pokud by bylo výhradně používané, tak je to tam je explicitně vlastně zmíněno, kolik procent to dělá. Takže ta celkově nabitá energie, to je včetně rekuperace, to je včetně toho, co přiteklo z motoru, ale ta nabitá energie DC, to už je jednoznačně, co přiteklo nabíjecím konektorem. A podíl nabité energie stejnosměrně máme 48,95%. To znamená ne moc, ale ani ne málo. Že jo? To je to poměrně jako vyšší číslo, že opravdu půl na půl používáte AC a DC dobíjení. Někdo je schopný vlastně dobíjet pouze AC dobíjením přes noc u sebe doma, v domě, a jenom velmi výjimečně potom někde používá DC dobíjení. Ano, to náš případ nebyl, protože my jezdíme na delší cesty a zejména u nás v garáži už rok, to bych jim chtěl za to velice poděkovat, opravují samohasící zařízení a přestože k tomu není vůbec žádný důvod, tak aby něco udělali, tak zakázali tam vyjíždět elektrickými vozy. Jo, tak u nás ve firmě elektromobilům fandí. Jsem rád, že vy jste tady na tom jinak. Tak, jasně, celková doba stání 463 dní. A co je ta strašně zajímavá hodnota? Doba stání plně nabité. 24 dní. Tím jsme té baterce docela ubližovali, že jo? Tohle není samozřejmě ideální stav. Ta baterie je lepší, když nabitá do 100% vlastně nestojí vůbec. Můžete si nastavit ve vozidle, aby se ani do 100% nikdy nedobila, ale když už se vlastně to využívá, tak je lepší to udělat třeba při delší jízdě, kdy dobijete do 100% a hnedka pokračujete, ale nabít to na 100% a nechat vozidlo stát je opravdu to, řekněme, nejhorší, co můžete té baterce udělat. Takže prosím vás, ano, to jsme dělali a to celých 24 dní. No a přesto máme kapacitu akumulátoru 95% zbývající. Já si myslím, že to je jako dobrý výsledek na to, co tam je najetý, a říkám, je tam nějaká lehká odchylka, ale je to zkrátka číslo, který bych očekával. Ano, paráda. Tak prosím vás, my jsme strašně rádi, že se tady toho nebojíte. A ještě se zeptám jednu věc. Já tady nejsem náhodou. Já jsem jako slyšel, že prostě tady u Loudy v Pardubicích je člověk, který tomu fandí a kterého to baví. Tak vás ty elektromobily fakt baví? Jednak mě elektromobily baví, zároveň mi firma dala možnosti vlastně se v tom realizovat a poskytnout těm zákazníkům to servisní zázemí, protože chápu, že to není pro každého, ale někteří naši zákazníci jdou cestou elektromobility a jelikož máme pro všechny zákazníky kompletní servis, tak jsme chtěli nabídnout i těm zákazníkům s elektrovozy vlastně maximální komfort u nás. Jak často tady skutečně rozebíráte ty baterky a třeba měníte moduly? Je to jako jednou za uherský rok, nebo to třeba tím, že to k vám stahují i všechny ostatní servisy, děláte častěji? My přesně jak říkáte, nepracujeme jenom na vozidlech našich zákazníků, ale i pro ostatní servisy, který vlastně nemají to zázemí, aby ty baterky mohly rozebírat, měnit ty moduly, jak říkáte. A zároveň to děláme na více značkách. Děláme to na Škodovce, na Volkswagenu a na Audi, takže nakonec těch vozidel je poměrně dost. Takže řekněme, že každý týden tady u nás máme otevřenou nějakou baterii a děláme tam nějaký servis, nějakou údržbu. Jasně, tak to je strašně zajímavé, tak co říct závěrem, tak já doufám, že naše dlouhodobě testovaná Škoda Enyaq vaše služby potřebovat nebude, ale kdyby je potřebovala, tak se třeba znovu uvidíme. Tak jo, děkuju moc, mějte se krásně. Díky. Naschledanou. Hezký den. Tak tohle je holt ta nová elektrická budoucnost, které se mnozí tolik bojíte. Já teda ne, já se opravdu na každý týden v elektroautě velmi těším. Ještě nikdy jsem za celých 100 000 km, co s ním mám najeto, nečekal jako trubka na nabíječce, že bych prostě stál a čekal, jestli se mi to nějak nabije. Zatím se mi vždycky podařilo, že jsem třeba jedl, jednal nebo nakupoval. To je příjemná věc. No a teď nakonec, pojďme vyzkoušet ještě tohleto, že jak nás zlobila ta Laura, tak máme ještě jednu možnost. Podařilo se mi nastartovat aplikaci, sice to teda píše, že data o vozidle nějak zrovna nejsou dostupná, a tady mám takhle mapy. V mapách jsem si zadal tu ulici Skandinávská, kde je ten McDonald, jo, a mohl bych jí dát i hlasovým vyhledáváním. Hele, já to takhle kvůli vám třeba zkusím, jo, že řeknu například Tesco Zličín. Tak,
A teď čekáme. A čekáme. A stále čekáme. Výborně, tady na to kliknu. Výborně, zadám trasu. A teď bych to moc rád nechal vychroustat a čekáme a stále čekáme a stále čekáme. No to měl být takový ten svižný závěr o tom, jak je Enyaq perfektní auto, jo, až na tu aplikaci. A opravdu to se fakt potvrzuje. Výborně, ale naskočilo to tam. A prosím vás, teď je tady klíčová věc. Vidím moji pozici a mám v tuhle chvíli 55% baterky. Je to 135 km, bude to trvat hodinu 28 minut a na místě budu mít 11% baterky, takže prosím vás, naprosto v pohodě jsem zvládl cestu Praha, Dolní Břežany, jízdní záběry auta, poté Pardubice, Louda a pak zase zpátky. No a teď si tu trasu dám odeslat do auta, čímž se vyhnu zběsilé komunikaci s Laurou. Kolečko se točí, kolečko se stále točí. Víte co, ono to nějak dopadne. A je to odesláno do našeho vozidla. Výborně. Tak jo, já jedu domů, opravdu to dneska zvládnu na jednu baterku, jenom tam budu mít 11%, to už bych do Berouna radši nejel. Tak hold budu zase kinout. No, dobrá, mějte se.